Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videjka. U dnešního videjka bych vám, je to taková informačka, já bych vám oznámit, že na tomhle YouTube totálně končím. Už se s tím nehodlám dlouho srát. Už mě to tak moc nasralo to YouTube, že prostě to. Někdo zjistil naše heslo, takže jsem se na to úplně vysrál. A začínám znova. Takže všechna moje tvorba se přesune na jiný kanál, jaký už máme asi měsíc nebo dva vytvořený. No a myslím, že to bude lepší určitě tam bude víc her a tak, bude to volnější, budu tam jenom já. A občas se tam přidá Lukáš, ale to s ním se musím ještě trochu domluvit, ale to neřešte, to už je moje věc. No a takhle nějak bych to tam, budeme určitě líp přijímat, jak bych to řekl, videa, všechno možný, takže pokusím se, to řekl, no, se zlepšit hodně, i hudbou vším, prostě úplně vším, takže uvidíme, jak to půjde. Čím víc to půjde, tím líp. A hlavně, řekl pravdu, já YouTube se božňuju. No a kvůli tomu bych byl rád, kdybyste mi dali odeběr na náš takhle i s Lukášem, na náš YouTube novej. Takže bych byl rád, kdybyste se tam překlikli, občas se podívali na nějaký to video, jaký my magoři natočíme. A to by bylo pro tohle video zatím všechno, takže zatím čau!